Tak moje reakce samozřejmě na pozvání Jana Krause to byla zase tam se vrátím, radost. Tak nějakou představu na to, co se bude ptát pan Krause. Je to většina překvapivý vždycky, takže může odbočit doprava doleva, musíme být vždycky připraveni, protože vám dokáže vám vzít na rohu a už z toho vyboxuje, že už nezvednete se ani. Jaký je rozdíl? Samozřejmě ta naše kuchyně je o dost více rozmanitá díky historii a spojení jako víc kultury dohromady. Ale vidím, že i Česká hodně se mění a už se vaří lehčí, než co bývalo pár desítky let zpět. Proč jsem zakotvil sem? Tak začalo všechno, když můj táta měl tady obchody s oblečením, podnikal. Už od začátku rok 90 a 92 mi přišla nabídka od můj tatínek, jestli nepřijdu sem zapracovat. Já jsem měl jít na vojínu a všechno to začalo takhle. Trvalo nějaký roky a on pak se vrátil a já jsem se pustil do restaurace, což to byla práce můj děda s babičkou. No. Nejsem vyučený kuchař, ale díky tomu, že měli restaurace, on byl rybář a druhá babička s dědou, importovat, dovezli na jilbu ovoce, zeleninu, tak jsem byl vždycky mezi kuchyně, doprava, doleva. Tak asi něco u mě se vytvořilo a pustil jsem se do toho. I tak jako znám, mám kamarádi, kteří bojí se třeba mě pozvat domů na nějaké jídlo, ale já říkám, nesmíte se bát, tak jestli něco umíte dělat dobře, děláte ze srdíčku, může být jakýkoliv jídlo a uděláte opravdu postivě a dobrý surovinama, tak nejde to zkazit. Žádnou tremu nemám, když už jsem byl na Star Dance, tam byla trošku větší trema, tam, tady maximálně zkazím něco, ale malinký, tam nešlo zkazit nic, protože to byste mohli vypadnout okamžitě. Takže tam byla větší trema určitě první 20 lirinou.